My jsme tady uvařili mladinu, naložili do cisteren, odvezli jsme ji prokvasit do CKček v Nošovicích a tak jsme museli připravit tu exportní šarži, ale musela tam být určitá rezerva, kdyby při té nakládce se cokoliv stalo. Teď je to pivo mnohem lepší. A je i nejlepší v té chuti, ale je lepší v té standardnosti. A nebyla by třeba cesta to pivo vařit na místě? Třeba ve státech si otevřít pivovar a vařit tam prazdroj z upravené vody místní a dovezených surovin z Česka? Přišel jsem na to, že když je dobrý ale dobře ošetřený a i třeba z toho dřevěného sudu, tak je to delikates. Akorát my jsme tady na ní nebyli zvyklí. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u Osobností piva. Dnešní díl se mnou s Honzou Grmelou a mám tady dneska hosta Václava Berku, staršího obchodního sládka plzeňského Prazdroje. No ahoj všichni a jak jinak začít z pivovaru než na zdraví. Na zdraví, Vašku. Honzo, vítej. Přátelé, já bych se vám chtěl trošku omluvit za kvalitu zvuku v tomhle videu. Bohužel se mi nějakým nedopatřením podařilo otočit na rekordéru kolečko volume u Vaškova kanálu trošku moc doprava. Jeho zvuk je přebuzený a je mu místy trochu špatně rozumět. Pardon, dáme si na to příště pozor. Tak Vašku, o vaší rodině známe, že už se v pivu nějakou dobu pohybujete. I ty seš pivovaru už řekl bych docela dlouho. Má to nějaký pokračovatele? No je to těžký na to odpovědět, protože já mám dceru, která se vydala úplně jiným směrem, ale uvidíme do budoucna, co se všechno ještě stane, jo? Protože byla by to škoda. Já už jsem třetí generace, můj táta tady byl od roku 1945 a předtím ta třetí generace Berků, Václavů Berků přímo, tady začínala v roce 1927 a to byl rok, kdy ten dědeček tady nastoupil po krajánkování, po pivovarech, takže on začal ve Vídni, pak do Paříže, do Versailles a pak teprve sem do Plzně, kde byl na sladovně, takže byla by to škoda. A tvůj děda se k tomu dostal jak? No můj děda samozřejmě tenkrát v těch letech po roku 1900 hledali perspektivní řemeslo, no a co je perspektivnější než pivo. Než tady začal, ač teda je tam ta historie té pivovarnické rodiny, říkal jsi, že bys třeba mohl dělat něco jiného než to pivo, nebo to byla úplně automatická volba? Já jsem to měl úplně jednoduchý, jo, protože můj táta dělal přímo tady v Plzni, takže já jsem měl to štěstí, že jsem ho už jako maličký kouček mohl navštěvovat a tehdy mě učarovali hlavně sklepy, protože pivo mě v té době nějak neoslovovalo. Ale ty sklepy, které byly, když jsem sem přišel v tom létě, vždycky se na něj podívat, které byly krásně vychlazené a když tam ty chlapy chodili po těch žulových koskách a jejich kožený boty tam krásně cvakaly, tak to bylo pro mě rajská hudba. Takže to byl jeden z těch hlavních motivů. No a můj táta měl ještě bratra a ten zase dělal v pivovaru ve Stodě. No a v tom pivovaru přímo bydlel, takže my když jsme je o víkendu, ale tehdy víkend byla jenom neděle, jeli navštívit, tak rodiče si povídali u kávy a my jsme s mým bratrancem měli tu šanci proběhnout se po pivovaru a podívat se do těch temných zákoutí, takže to byl ten druhý směr. Takže já jsem vlastně nikdy nechtěl být ani tramvaják a ani kosmonaut, ale vždycky mě to táhlo k tomu pivu, takže to moje rozhodování bylo úplně jednoduché. A jak jste vůbec začal? Jako, prošel jsi takový to obvyklý kolečko, který se dělává, když člověk nastoupí v pivovaru? Já jsem začal tím, že jsem šel do Prahy na potravinářskou průmyslovku a samozřejmě na kvasný obor. A protože jsem za sebou měl slušný výsledky, nepropadal jsem v každém ročníku, tak jsem potom se rozhodl, že musím pokračovat.
Takže potom Vysoká škola chemicko-technologická, a tam jsem poznal ty pravý guru toho tehdejšího českého pivovarnictví a samozřejmě potkal jsem se tam s paní profesorkou Basařovou, která byla taková patronka a ona vlastně začínala taky tady v Plzni, takže tam ta vazba a ty kontakty byly velmi úzký celou dobu té mý pracovní kariéry. No a když jsem přišel sem do Plzně, tak to bylo docela zajímavé. Já jsem nastoupil jako mladý technolog, a protože v té době ještě byly všechny ty hranice uzavřené a devizové prostředky nebyly úplně jednoduché získat, tak my tady v Plzni, protože jsme byli exportní pivovar, jsme měli tu šanci vždycky si něco koupit ze zahraničí, nějaký dovozový materiál, ať už to byla křemelina, nebo všelijaký takovýhle pomocní materiály. No a ty se ale museli velmi pečlivě inventarizovat. A ten můj první úkol, tenkrát si pamatuju, byl dělat inventury dovozového materiálu po všech pivovarech, které tehdy patřily pod Plzeň. Ztráceli se ty materiály hodně? No, ztráceli. Počkej, to já vysvětlím. No. A tehdy pod ty plzeňské pivovary patřil ještě pivovar v Domažlicích, v Chebu, v Chorový Plany, v Karlových Varech. Stáčírnu jsme měli v Berouně a v Klatovech. No a já jsem vždycky jako 25-letý mladý, nabitej technolog, nabitej teorií, přijel do toho pivovaru a tam byly ty 50-letý starý ostřílený praktici sládkové. A dost často to dopadlo tak, že hele mladý, co ty nám tady budeš říkat o inventuře, my to máme v pořádku, tak si tadyhle sedni, vem si másku piva a my ti řekneme, kolik toho máme. Jo. Takže to byl můj první začátek. A potom, když už jsem se tady trochu rozkoukal, tak jsem se stal sklepmistrem. A sklepmistrem v Prazdroji, to si myslím, že to byla úplně úžasná škola, jo? Protože během studií já jsem spíš tíhnul k varně. Varna byla takový čistý, teplý místečko a tam jsem si taky v roce 1971 jako první moji brigádu uvařil první várku plzeňského Prazdroje. Ale když jsem nastoupil do toho sklepa, kde bylo přes 3000 dřevěných sudů a kde se zakulacovala ta chuť tady toho úžasného nápoje, tak tam jsem teprve poznal, že sklep dělá pivo. A protože tam byly samozřejmě sudy, tak k tomu byla parta vednářů a nebylo to vůbec jednoduchý. V té době to bylo hodně založené na fyzické práci. A protože ty sudy se musely po každém tom dokvašovacím cyklu vyvalit na zemský povrch a znovu vysmolit, tak to byla prostě taková pivovarská poezie v té době. Kolik tam pracovalo třeba lidí v té době v těch sklepích? No v těch sklepích já jsem měl asi tak 65 lidí, ale co se týče těch bednářů, těch bylo dalších 60. Můj táta dělal šéfa ve Spilce, tam bylo asi 45 lidí, takže během toho kvašení, dokvašování nebo kolem toho se točilo tak přes 100-150 lidí. A to byla zajímavá doba, tam jsem byl 5 let a protože můj táta, jak jsem říkal, dělal šéfa ve Spilce, tak já jsem vlastně přebíral výsledky jeho práce. To bylo krásný a protože my jsme měli takový pravidlo VETA, že vždycky to následující oddělení, pokud není spokojeno s těma parametrama toho piva, tak se mohl říct ne, tatínku, nech si to, až to bude v pořádku, naštěstí se to nikdy nestalo. A dokonce to potom pokračovalo dál, když jsem z toho sklepa se stal mladým technologem pod sládkem, a postupně potom sládkem, tak já jsem chviličku taky svýmu tátovi dělal šéfa. Takže to je zkušenost k nezaplacení, jako dělat tátovi šéfa. No a tady v Plzni, protože tady jsou vlastně v tom jednom areálu dva pivovary, tak samozřejmě já jsem pracoval v Prazdroji, chvíli jsem dělal sládka a ředitele v Gambrinusu,
pak technolog přes oba pivovary, hlavní sládek přes oba pivovary. Takže to je taková ta moje profesní kariéra. No a protože potom někdy kolem toho roku 2005, tak jsme si říkali, ta kvalita v podstatě v tom pivovaru díky těm technickým vymoženostem, který se postupně do toho pivovaru zanášely, tak ta kvalita je standardní, výborná, ale na tom trhu to pivo vždycky tak dobře nechutnalo. Tak jsme si říkali, musíme vymyslet něco, jak to udělat, aby v každý i tý poslední zastrčený hospůdce bylo to pivo nejlepší, takže od roku 2005 jsem dával dohromady tým obchodních sládků a začali jsme připravovat programy pro to, aby to pivo v té sklenici bylo na té nejlepší úrovni. No a kdybys měl třeba říct nějakou činnost nebo roli, kterou si vykonával, která tě úplně nejvíc bavila z toho, co jsi prošel? No, v té době, když jsem to dělal, tak mě ten sklep v tom začátku vůbec nebavil. Ale postupně, jak jsem se prokousával do těch tajů toho sklepa, jak jsem poznal těch víc než 9 kilometrů chodeb toho sklepa, tak to mě prostě učarovalo a já říkám, že na ten sklep prostě nejde zapomenout. Protože teď tam máme dvě takové místnosti, takové šalandičky, a pořád tam máme jedno oddělení, kde dokvašujeme a kvasíme v dřevěných kádích a dokvašujeme v dřevěných sudech, tak pořád mě to tam láká. My jsme vlastně, když jsme začali investovat do nerezových cylindrokonických tanků, tak v té době jsme měli hrozný strach, aby nedošlo ke změně charakteru toho piva a hlavně pitelnosti, protože to pivo pilsner lupal, to je charakteristický tou vynikající pitelností, kdy to pivo dopiješ a jak bude z ní ta hořká a pak nasládne ten zbytkový extrakt, tak tě pozve k tomu, aby si se znovu napil. A o to jsme nechtěli přijít, takže jsme dělali spousty testů, jak to zařídit, ale aby jsme měli jistotu, že jsme na správné cestě, tak my jsme si vlastně to jedno oddělení tam nechali. Takže my pořád od té doby máme možnost porovnávat chuť toho piva z dřevěného sudu a s pivem, který je z toho nerezového tanku. A naštěstí teda se nám to podařilo naladit. No a právě v tom sklepě, kde to pivo rozrává v těch sudech, tak protože jsme ho nestačili jako sládci vypít, tak jsme si tam udělali ty dvě šalandy a můžete se tam přijít podívat i vy. Když budete mít chuť, podívejte se na naše webové stránky a zaregistrujte se, objednejte si šalandu a určitě neuděláte chybu. Je něco, co bylo úplně jako nejobtížnější na tomhle procesu, protože já si jenom tak jako snažím představit, jaký to je kvasit ve dřevu a pak přejít do rezy a teď ještě vlastně mít jiný způsob sladování toho ječmene, který používáš pro výrobu piva. Ty jsi to celý prošel, jako, jak obtížný to bylo? No, nebylo to vůbec jednoduchý, protože samozřejmě ještě než, jak jsem říkal o tom technologovi, tak já musel udělat takový výrobní kolečko, kde jsem prošel všechny ty oddělení a z té doby si pamatuju, že úplně nejhorší práce, kterou si tady pamatuju v tom pivovaru, a my jsme tady měli víc sladoven, to byla sladovna číslo 4, kam jsem chodil, tak to bylo nastírání sladu na hvozd. A to byla hrozná práce. Nastírání ještě šlo, ale potom, když se tím voslem, a to byla taková mechanická lopata, když se ten slad shrnoval na další lísku, anebo... Strašně prášilo určitě, že? To hrozně prášilo. A já jsem odcházel vždycky z té sladovny a měl jsem oteklý oči a 40 teplotu. A vždycky jsem si říkal, tak dobře, tak ráno, až půjdu, tak se zastavím u našeho závodního lékaře, no jo, jenomže ráno teplota nikde, takže já jsem zase musel napochodovat na tu sladovnu a to se takhle opakovalo. Ale když jsi se ptal, co bylo nejtěžšího, tak ty naši starý sládkové, oni měli docela krásný pravidlo, že oni chtěli, aby ten následující vždycky dodržel ten technologický postup, všechny ty kroky, tak jak byly nastavený, použil ty nejlepší suroviny.
Ale co se týče techniky, na který se to pivo vařilo, kvasilo, dopašovalo, tak tam byli velmi progresivní a vždycky použili to, co v té době bylo, dalo by se říct, na té nejlepší úrovni a osvědčený ale už. Jo. Takže vlastně tenkrát v tom začátku se tady začínalo s anglickým hvozdem, který dal základ tomu, že ten slad, který se potom usušil, byl světlejší a proto vzniklo takhle krásný zlatý pivo. Do té doby ty piva byly výrazně tmavší. No a když se podívám zase do té další historie, tak my jsme tady měli první parní stroj, měli František Křižík, tady místní vynálezce, když rozsvítil obloukovou lampu v divadle, tak za několik let už ve sklepích svítilo elektrické osvětlení. Takže ta technika osvědčená byla vždycky jako progresivní. No a stejně tak to bylo u toho kroku, kdy jsme po té revoluci začínali s těma cylindrokonickýma tankama, nebo kdy jsme začínali s varnou. U varny samozřejmě jsme museli zachovat i měděný kotle, pod který se topí otevřeným ohněm. Já když jsem sem přišel v tom roce 1971 jako ten brigádník, tak na té varně, co jsem vařil to pivo, tak tam se zkoušely plynové hořáky, ale všechny ty ostatní varní soupravy, ty ještě vařily na uhlí. A to nebylo vůbec jednoduchý uřídit ten rmutovací proces. Takže když se mě dneska někdo zeptá, jestli to pivo tenkrát bylo lepší nebo horší, nebo jestli je lepší teď, tak ta odpověď moje je naprosto jednoduchá a jednoznačná. Teď je to pivo mnohem lepší. A je i nejlepší v té chuti, ale je lepší v té standardnosti. Protože já, když jsem přišel do toho pivovaru, tak na té varně jsme objem toho rmutu, nebo když bylo pohromadě, pochmelovalo, tak jsme to změřili dřevěnou tyčí a jak se tam hodila ta vlna, tak jsme věděli, že je tam buď tolik nebo tolik, ale samozřejmě to bylo ovlivněno velkou chybou, kdežto dneska jsou tam všude online měřidla. A jestli ty parametry kolísaly v takovýhle rozmezí, tak dneska jsou takhle uzoučký. Jo? Třeba jako sklepmistr jsem zmínil, že tam bylo něco kolem 3000 sudů. No a inventura sudů se dělala tak, že jsme poklepem zjišťovali, kolik v tom sudu je. Zase dneska všude online měřidla, takže je to mnohem, mnohem jednodušší, ale tenkrát té manuální práci bylo taky kouzlo, protože člověk to pivo přímo držel v ruce, takže tohle všechno mě ovlivnilo. Čili pivo je teďka kvalitnější. Kdybych se tě měl zeptat, jak vypadala třeba ta první várka z těch CKček, jaký tam byl rozdíl? Protože já když jdu dneska do sklepa tady na prohlídku, ochutnám si to pivo z těch dřevěných kádí a pak si dám na vrchu tady nefiltr, to pivo nechutná úplně stejně. No my jsme, když jsme začínali s těma CK tankama, tak my jsme měli tu výhodu, že tehdy v Čechách už ty tanky byly instalované. Takže my jsme ty první testy dělali v pivovaru v Rarega z Nošovicích. My jsme tady uvařili mladinu, naložili do cisteren, odvezli jsme ji prokvasit do CKček v Nošovicích. A teprve, když jsme si tady ten test udělali, tak jsme si říkali, jsme na dobré cestě, ale bylo to stovky testů. Naštěstí v té době jsme měli takovou technologickou skupinu vyčleněných technologů, kteří se soustředili jenom na to. A myslím si, že ten výsledek, který tady máme před sebou, že jakože stojí za to. Když člověk chodí po internetech, tak si všímá různých zajímavých tvrzení o prazdroji, který kolujou, typu zásaditá Plzeň a Plzeň 12 dneska má pivo menší obsah, vyšší obsah alkoholu, než mývalo, nebo já nevím, byla to předtím 12, teď je to 11. Jak to vlastně, kde se tohle vzalo všechno? No, tak samozřejmě ve světě pivovarským existuje spousta pověr a s tím zásaditým pivem tam dokonce i některý lékaři, já jsem od nich slyšel, že máme zásaditý pivo, ale když se na to podíváš, tak z toho fyzikálně chemického pohledu prostě žádný kvašený nápoj nemůže být zásaditý. Ale kde je ta pravda? Ono, to plzeňské pivo, protože je málo prokvašený,
tak je tam spousta minerálních látek, které ovlivňují to pH. A kdybychom ty piva postavili vedle sebe, tak to pivo Pilsner Lokal se bude pohybovat na té hranici nejméně kyselých piv. A proto někteří ty lékaři říkají, že je zásaditý. Ono, tam jsou potom taky ty zdravotní aspekty. A díky tomu, že je to pivo tak, že je málo prokvašený, tak je tam velký podíl zbytkového extraktu. A je tam, to nám umožní tam přidat i víc toho žateckého chmele. Takže to pivo z jedné strany je hodně hořký, ale hořký tím jemným žateckým chmelem. Ale a ta hořkost je vybalancovaná tou sladkostí toho zbytkového extraktu a to pivo je plný. A proto to pivo funguje jako ústojný roztok, takže proto taky dokáže vyrovnávat ty změny kyselosti v tom organismu a proto ho některý ty doktoři doporučují taky jako zdravotní nápoj. No a co ta stupňovitost? No co se týče té stupňovitosti, tak to je pro mě úsměvná historie, protože samozřejmě jsme byli mnohokrát napadáni, že nejsme dvanáctka, ale já mám v kanceláři nějakou velkou knihu, ještě ručně psanou, a tam je rozbor z jedné švýcarské laboratoře v St. Gallen, kam si posílali ty naši předkové piva na rozbor, a tam ta stupňovitost toho piva je 11,70, asi 4 nebo 6, teď to nemám přesně v hlavě. No a já když se podívám do toho našeho technologického předpisu, tak my tam máme 1,75. Čili je to furt stejný. Takže my držíme celou dobu tu stupňovitost takovou, jako to tenkrát vymyslel ten Josef Grohl, jako ty naši předkové, protože my to nevaříme kvůli alkoholu, my to vaříme kvůli chuti. No a kde se teda vzala ta dvanáctka? A i na etiketě třeba některých starších vašich? Jo, to je právě úplně jednoduchý, protože pivo je pořád stejný, ale legislativa během těch let se mění. Takže za Československa byla takzvaná československá státní norma, která určovala, že piva, které mají 11,7 až 12,5, jsou dvanáctka. Bylo tam vždycky rozmezí -3 desetiny plus 5 desetin. Takže v té době jsme byli deklarovaní jako 12. Potom došlo ke změně té normy. To bylo někdy kolem roku 1993, kdy jsme začínali přebírat nebo blížit se k té Evropě. No a tehdy ta nomenklatura se změnila a z 12 jako stupňovitosti se stal ležák. A ten ležák, ten se danil, ale podle skutečné stupňovitosti. A ležák nebo má rozmezí od 11 do 13. A co ten alkohol? No co ten alkohol? Ten alkohol, to je docela zajímavý, protože my tady v tom ležáku máme 4,4 objemový. Někdy zase v té historii byl předpis, že se musí psát hmotnostní. Takže jednou tam byl hmotnostní, jednou tam byl objemovej. Do některých zemí, kam jsme exportovali, jsme museli na etiketě mít minimální obsah alkoholu. Takže abychom se tam vešli s nějakou tolerancí, tak jsme tam měli nějaké číslo, které bylo pod těch 4,4. Některé země zase naopak měly nastavený maximální obsah alkoholu, který tam může být takový ty přísnější na konzumaci alkoholu. Takže na těch etiketách se mohly objevit různé niance, ale důležitý pro nás je to, že ten střed, na kterým jsme, je pořád těch 4,4% objemových. Mohl bys ještě divákům vysvětlit, jak to zhruba funguje, objemový hmotnostní alkohol? Pro ty, co neví, třeba. Tam je zhruba, nebo poměr je tam 1,25, to znamená 4,4 děleno 1,25, jsme někde kolem 3,6. Hmotnostního. A tam se dostaneme na to, co bylo třeba za komunistů na etiketě. Přesně tak. Podle toho, a oni tenkrát samozřejmě tady do Čech se dostávalo spousta exportních souběhů, protože když jsme stáčeli pivo na export, tak jsme museli připravit tu exportní šarži,
ale musela tam být určitá rezerva, kdyby při té nakládce se cokoliv stalo, takže ty exportní souběhy se potom dostávaly jako delikatesa sem do Čech a tam potom ty lidi si mohli přečíst úplně jiné věci, ale přitom ten obsah alkoholu byl pořád stejný. Čím se ty války třeba lišily, ty exportní, kromě teda větší pastorace třeba na export? No, naštěstí se nelišily ničím, jo? Ale řeknu takovou zajímavou příhodu z té doby, kdy jsem byl ten sklepmistr. Už tehdy v té době jsem jezdívali na exkurzi skupiny ze zahraničí. A tím, jak jsem byl v tom sklepě, tak jsem byl přímo, protože v tom sklepě byla i stáčírna sudů, tak jsem byl u stáčení sudů. A já jsem věděl, že tenhle sud, který tady jsme stočili, jde tam nebo tam. A vždycky, když přijela skupina nějaká z Ameriky, tak samozřejmě ty vládní činitelé nám vždycky tu skupinu přivezli do pivovaru a my jsme ji v tom sklepě dali napít z toho mázu. A oni říkali, a proč nám tohle do té Ameriky neposíláte? Proč nám tam posíláte jiný pivo? To je úplně jiná várka. A já jsem si byl stoprocentně jistý, že ne, protože já věděl, že tady ten sud na tom plnicím aparátu, který byl na 4 sudy, tak 2 sudy pojedou k Pinkasům a 2 sudy pojedou do Ameriky. Až teprve, když jsem tam přijel, tak jsem jim dal za pravdu, proč oni říkali, že to pivo je jiný. Protože moje první pivo, který jsem v Americe pil, tak to bylo pivo sudový, který bylo asi rok a půl starý. No a samozřejmě to pivo Pilsner Urquell díky tomu, že je tam velký podíl toho zbytkového extraktu a díky tomu, že tam je velký podíl i těch hořkých chmelových látek, tak to jsou všechno látky, které podléhají těm nepřátelům piva, teplotě, světlu, času. Takže to pivo mělo samozřejmě zákonitě úplně jinou chuť, než když opouštělo pivovar. A to byl taky důvod, proč my jsme na ty exportní trhy začali zkracovat ty garanční doby, aby jsme přinutili ty obchodníky, který tam jsou, prodat to pivo v té perfektní kondici. To byl taky důvod, proč jsme později zdali dohromady tu partu těch obchodních sládků, který fungovaly nejenom tady v Čechách, ale fungovaly i na těch zahraničních trzích, nebo fungují i na těch zahraničních trzích, aby i tam ta kvalita toho piva byla co nejlepší. A nebyla by třeba cesta to pivo vařit na místě, třeba ve státech si otevřít pivovar a vařit tam prazdroj z upravené vody místní a dovezených surovin z Česka? No určitě by to byla cesta. Jo. My jsme si i otestovali pivo, které jsme poslali v cisterně do Ameriky a zpátky. A myslím si, že ty cesty bychom našli, ale náš současný vlastník, a to je společnost Asahi, tak garantuje, že to pivo Pilsner Urquell se bude a se vaří a bude vařit pořád jenom tady v Plzni. No, předpokládám, že ty asi kromě prazdroje piješ, nebo obecně piv z prazdroje, z prazdrojské skupiny piješ i jiný druhy piva. Když jdeš třeba do hospody, piješ mini pivovary, nebo si dáváš střední pivovary, nebo jaký vlastně máš rád styl piva, kromě toho ležáku? No, já samozřejmě hrozně rád poznávám. Takže ochutnávám a před nějakou dobou jsem objel spoustu těch malých pivovarů. V jednom jsem dokonce narazil na sládka nějakého pana Gemelu a moc mi tam to pivo chutnalo. Takže já samozřejmě tady v Čechách hrozně pozitivně hodnotím ten vývoj. Já mám rád tady tu pestrost těch piv, ale jsem si jistý, že se potom vrátím tady k tomu ležáku, protože to je pivo, který má tu pitelnost a u kterého můžu vydržet celý večer. No ale když třeba takhle cestuju do toho zahraničí, tak tam jsem se čas od času dostal i k pivům, který třeba tady na tom trhu tenkrát ještě nebyly. A my jsme kdysi exportovali pivo právě do těch Spojených států přes společnost Guinness. A abychom byli schopni dosáhnout těch parametrů v trvanlivosti, jako měl Guinness v Americe, tak jsem tam byl na stáži přímo v Dublinu a tam jsem samozřejmě se zakoukal do toho irského stoutu. Takže kdykoliv jsem někam cestoval na ty britské ostrovy,
tak jsem šel po stoutu a ochutnával ho. V té době jsem ještě nebyl zamilovaný do ale. No a protože my jsme hned vedle Bavorska, tak když se nám podařilo vyrazit někam do Německa, tak samozřejmě pšeniční pivo tady z Bavorska, to si myslím, že patří mezi těm špičkovým. Takže pšeniční pivo miluju, stout miluju. No a pořád jsem jako neměl v srdci ten ale. Až když jsem začal dělat degustátora nebo rozhodčího v těch degustačních soutěžích a hlavně v Anglii, tak jsem si říkal, musím přijít na to, proč ty lidi ten ale tak pijou a právě v těch degustačních soutěžích jsem mu přišel na chuť. Přišel jsem na to, že když je dobrý ale dobře ošetřený a i třeba z toho dřevěného sudu, tak je to delikatesa. Akorát my jsme tady na ní nebyli zvyklí. No a samozřejmě při těch cestách do Ameriky, tak samozřejmě tam to hnutí kraftový už bylo o kousek dál, než je třeba tady v těch Čechách, tak tam už frčely ty IPy. A já jsem měl kdysi štěstí, že jsem navštívil ten pivovar Ankerstein jako jeden z těch začínajících. Už v té době mi tam zachutnaly ty jejich piva. A dneska já si pochutnám na výborný IPě. Myslíš si, že ten ležák bude třeba chutnat v budoucnu jinak? Že si lidi řeknou, hele, tady ten žatecký chmel je fajn, ale bychom chtěli trošku jinou chuť? Nebudou se u toho nudit? Protože ve Spojených státech má kraft třeba 15-20% trhu aktuálně, v Česku to bude 1-2% možná. Myslíš si, že tam bude nějaký posun, nebo že se ten Čech vždycky vrátí zpátky k tomu svýmu ležáku, na který je zvyklý a vlastně nebude chtít s tím nic dělat? No, to je hrozně zajímavá otázka, protože já když jsem třeba přijel do té Ameriky a navštívil jsem tam spoustu pivovarů, tak když jsem přijel do některého z těch pivovarů a ten sládek vařil zrovna ležák, vařil pils, tak jsem mu říkal, co to vaříš dneska? A on říkal, no vařím pils. A co to je? No, to je takový světlý pivo, který se vaří tím hrmudovacím způsobem a teď tam mám takový suroviny a samozřejmě už v těch zemích je ovlivněný. Ta skladba surovin je ovlivněna těma místníma podmínkama. A ten vůbec netušil, že existuje nějaký městečko Plzeň tady v západních Čechách, který vlastně tomu té kategorii dala jméno. Takže já se toho nebojím, ale myslím si, že ten ležák bude víc a víc modifikovaný podle toho, jak kde jsou různé suroviny, jak kde jsou různé sládkové. Ale myslím si, že ten hlavní podíl té konzumace pořád bude někde v tom ležáku, jestli ubyde 2-3% nebo 5%. Toho já už se nedožiju a dneska ten ležák tady, který stojí před námi, bude slavit za chviličku 180 let od té doby, co bylo poprvé uvařený tady v Plzni Josefem Grolem. Takže když to ještě 180 let vydrží a my u toho budeme ve zdraví, tak co nám bude scházet? Je ještě něco, co bys chtěl říct závěrem? No, já bych na ten závěr chtěl říct, že to český pivo, že má velkou budoucnost, si myslím. Jo. Že jsme udělali dobře, že jsme zafixovali ty základní parametry, ty suroviny, že se musí používat český a tady v Čechách se rodí skvělý suroviny. Takže já bych jenom popřál na zdraví tomu českému pivu, českému ležáku a ať se v Čechách vaří pořád jenom kvalitnější a kvalitnější pivo. Tak na to. Tak přátelé, to byla dnešní osobnost piva, Václav Berka, starší obchodní sládek z pivovaru Prazdroj, anebo vlastně možná celé pivovarské skupiny, byste dalo říct? No, celé pivovarské skupiny. Celé pivovarské skupiny. Takže díky za pozornost, vy už to znáte samozřejmě, odběr, zvoneček, like, jsme na všech sociálních sítích, tak nás sledujte a těšte se na další zajímavé hosty. A přijďte do hospody, protože když tam půjdete vy, tak samozřejmě ty hospody se zase zvednou a ta úroveň té české gastronomie bude pořád nahoru a my ji musíme vyvážet. Dřív jsme posílali sládky po celém světě, teď tam musíme poslat i tu kulturu českou a to jenom pozvihne zase tu gastronomie tady zpátky. Tak jo, Václave, díky moc.
Děkuju taky. A přátelé, na zdraví. Pojďte na pivo. Václave, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli? Byl bys v hospodě nebo v pivotéce? No, já bych byl asi v pěkný hospůdce. Když bych se podíval tou historickým tou kategorizací, tak bych byl taková štyrka. Ale byl bych štyrka, která by nebyla příliš zakouřená, ale byla by to štyrka, kde by to pivo teklo od rána do večera, kde ten hospodský tam ráno přijde, takhle otočí ten kohout od té pípy a teď mu to pivo teče a on jenom nestačí to rozdávat těm svým štamgastům, tak to krásně načepovaný pivo s tou krásnou bílou pěnou a na večer to zavře, protože pro mě kvalita hospody není jenom v tom, že jsou tam krásně vymalované zdi a krásný nábytek, ale ta je v tom, že tamto pivo se v té rouře nezastaví, aby se neskazila ta chuť. Takže já bych byl štyrka hospoda, ale někde v centru takové jako Hroch, Zlatý tygr nebo takovýhle rozpůdky.